straničtí a státní představitelé se na Pražském hradě setkali se zástupci mladé československé generace a její jednotné mládežnické organizace. Před 15. sjezdem komunistické strany Československa dosáhly organizace Socialistického svazu mládeže v závodech, družstvech, na školách, v armádě a dalších úsecích pěkných výsledků. A teď přišli s novými závazky. Svědčí to o jejich svědomitém přístupu k úkolům rozvoje státu a socialistické společnosti. Iniciatívy Ústredného výboru Socialistického zväzu mládeže vznikla v Seči pri Chrudime štátna stredná pedagogická škola na prípravu vychovávateľov a pracovníkov pionierskej organizácie. Okrem všeobecne vzdelávacích predmetov sa tu vyučuje biológia, estetika a výtvarná technika, telesná výchova, turistika, práca s pioniermi, pedagogika a celý rad ďalších zaujímavých predmetov. Výchovne najúčinnejší býva predovšetkým osobný príklad. Veď vedúci sa nemôže dať pred svojimi zverencami zahambiť, že by nerozumel napríklad niektorej z výtvarných techník, alebo pri táborení nevedel chlapcom predviesť, nakoľko spôsobov sa dá založiť oheň, či ukázať, ako sa narába pádlom pri obrátke. V takejto všestrannosti je práve prednosť školy. Pionierská organizácia potrebuje dostatok politicky i odborne vzdelaných mladých ľudí, ktorí by sa tiež venovali výchove mladej generácie. Na letišti ve Vajnorech u Bratislavy se na krajském pionýrském mistrovství střetlo přes 40 leteckých a raketových modelářů. Nejúspěšnější větroni létali déle než 10 minut. Poměrně mladou soutěžní disciplinou je raketové modelářství. Jeho přitažlivost pro mladé je především v tom, že mohou alespoň částečně prožívat pocity svých velkých vzorů, konstruktérů kosmických těles. Tak sme ju videli v maďarskom filme Snehové mraky, kde hrala hlavnú postavu matku vojaka. Pre Máriu Markovičovú je najmilším prostredím javisko. Je členkou divadla Jozefa Gregora Tajovského vo Zvolene, kde vytvorila desiatky úspešných rolí. Ani pri namáhavej práci v divadle s častým cestovaním za vidieckým divákom nespúšťa nič z vysokej umeleckej náročnosti. Za dlhoročné umelecké pôsobenie udelil Zväz slovenských dramatických umelcov Márii Markovičovej cenu Andreja Bagara. Pozornost světové veřejnosti je i nadále upřena na Portugalsko. Volby do shromáždění republiky vyzněly totiž proti všem záměrům reakce. Portugalští voliči zamítli obrat doprava, formulovaný jako alternativa roku 1976. Nastolit dřívější režim, zpočátku třeba mírně demokraticky kamuflovaný, se tedy nepodařilo. Vnitropolitický boj nadále pokračuje. Soustřeďuje se na výběr kandidáta na úřad prezidenta. Není pochyb, že by si pravice ráda vynahradila svůj předchozí neúspěch ve volbách do shromáždění republiky.
Na uliciach španielských miest sa čoraz častejšie ozývajú výzvy na prepustenie politických väzňov a za demokratizáciu verejného života. Sú to predovšetkým Baskovia, proti ktorým bol po celé 10 ročia namierený teror bývalej hlavy štátu generála Franka. Baskicko, najpriemyslovejšia časť Španielska, žiada nielen zabezpečenie demokratických práv pre celý španielský ľud, ale aj autonómiu svojej etnickej oblasti. Na tieto požiadavky súčasná vláda neodpovedá, pokiaľ pravda nie sú odpoveďou obušky, zatýkanie a slzný plyn. Více než 1000 mrtvých, 150 tisíc lidí bez přístřeší, 35 měst provincie Friuli v severovýchodní Itálii odříznutých od světa. To jsou ty nejtěžší následky zemětřesení, jejíž epicentrem byly hraniční oblasti Itálie, Rakouska a Jugoslávie. Zemětřesením se uvolnila tak značná energie, že ještě ve vzdálených průhonicích u Prahy byly maximální výkyvy povrchových vln příliš silné na to, aby je mohl jemný přístroj zachytit. Mocné vlny otřesů se podařilo zaznamenat až ve vzdáleném Švédsku, na stanici univerzity v Uppsale. Na železničnej trati Plzeň-Cheb vymenili v priebehu roka niekoľko oceľových mostov, ktoré už doslúžili. Toto je posledný z nich. Aby výluka na trati nebola dlhá, trvala výmena starej konštrukcie za novú iba 3 dni. Starý most, 40 metrov dlhý, vážiaci 130 tón, bolo treba najprv uvoľniť a vysunúť z podložia. Stará konštrukcia sa však nedala odstrániť žeriavom, musela sa vysunúť na kraj podložia s pomocou oceľových lán a jednoduchého mechanizmu. Strhnutie starého mosta do 18-metrovej hĺbky trvalo už iba niekoľko sekúnd. Potom sa na mieste starého montoval most nový. O 3 dní po ňom už znova chodili vlaky. Letošního 29. ročníku závodu míru se zúčastnilo 114 reprezentantů 19 zemí. Trať mezi Prahou, Varšavou a Berlínem měřila 1973 kilometry. Startovní listina slibovala zvlášť vyrovnané boje. Výsledky tentokrát rozhodovaly také o účasti na olympijských hrách v Montrealu. Od počátku se dobře drželi českoslovenští reprezentanti. V první etapě zvítězil náš Bartoníček. Ani v dalších etapách si naši nevedli špatně. Měli jsme téměř jisté třetí místo v družstvech, dokud nepřišla 13. etapa. Naši až na Bartoníčka zmeškali nástup vedoucí skupiny. A tak jsme se museli v konečném hodnocení spokojit se čtvrtým místem v soutěži družstev za Sovětským svazem, Německou demokratickou republikou a Polskem. V jednotlivcích zvítězil Hartnik z Německé demokratické republiky.